OK, dámy a pánové, před pár dny bylo oznámení obsazení nových Avengers Doomsday. Asi 5 hodin jeli takhle židličky, kdy se zhruba každých 12 minut, každou čtvrthodku ukazovala židlička s jiným jménem. No a máme oznámených docela dost herců, ale zároveň docela dost pořád chybí. Máme ale potvrzené, že ještě další přibudou, že si ještě něco nechávají na později i nějaké překvápka, takže to rozhodně není finální obsazení. Každopádně jdeme se tady na to podívat. Mám tady dost zajímavý video od jednoho z mých oblíbených zahraničních kanálů, a to je The Canadian Lad, který tady dává klasický video, kompletní breakdown, kompletní jakoby rozbor. Není jediný, u koho jsem to slyšel, že by to mohlo být jako Avengers versus X-Men, tak se na to jdeme podívat. Já se hodím tady na vrchu, je to anglický video, dávám tam české titulky, budu vám to zhrňovat klasicky, jak to znáte. Jdeme na to, dámy a pánové. Kámo, je to brutálně dlouhé, je to fakt brutálek. Woohoo! Alright lads, so after 5.5 hours of live streaming, Marvel has finally announced the official cast of Avengers Doomsday. Dámy a pánové, tak toto jsme právě viděli jakože zhrnutí toho, co se dělo vyloženě jako 5 hodin. Takhle vyloženě prostě jeli židličky a nakonec tam byl Robert Downey Jr., který bude hrát doktora Dooma. Which at the moment seems more like an Avengers vs. X-Men movie. What started as a simple stream turned into one of the biggest announcements around the world. They kicked things off by showing chairs with actors' names, like Chris Hemsworth. But then they took 12 minutes to reveal the next name, Vanessa Kirby. And then another 12 to reveal Anthony Mackie, with Jakože je crazy, že i když Marvel má prostě nějaké jakoby období, kdy se mu třeba úplně nedaří, tak furt ten stream byl tak extrémně sledovaný, že tam furt tam jde zájem o ty Avengers jako vidět, že prostě lidi, co se týká jako Avengers značky, tak furt na to prostě slyší a jako doufám, že nesklamou fakt. 7 names revealed. The live stream ended up lasting over 5 hours. I can't believe Marvel made us sit through all of that, where we were just staring at empty chairs with actors' names on them. At one point, almost 10 million people across the world were watching this stream at the same time. And jako 10 milionů v jeden moment a to dohromady, to bylo snad kolik, 250 000, myslím to bylo, jakože kompletně kolik to lidí vidělo, to je jako insane, šílený. The stream got 275 million views. 275 milionů views jakoby za celý ten stream. Jako fakt šílený. Just 24 hours. It's bonkers, lads. Literally bonkers. Let's break down the announcement and see who's officially confirmed and who got left out, and how the story might look like in Avengers Doomsday. Before I dive into the casting though, notice Marvel filmed 2 takes of Robert Downey Jr. sitting in the chair at the end of the live stream. In the 5-hour stream, there's this giant door in the background that opens up, and we see RDJ walk in, doing his signature charismatic stride all the way up to the last chair. He sits down as Dr. Doom. Fakt ještě nějaká jiná verze the camera and gives us a shush, like he's telling us we're filming right now, so no noise please. Then he gets up and gestures with his hand, showing off the massive ensemble cast of the film. Then notice in the 2-minute video, which is basically the live stream minus the long 12-minute waiting periods, RDJ does everything the same, except this time he doesn't wave his hand to show the rest of the cast. He just smiles and then walks off camera. So yeah, it looks like Marvel filmed 2 different takes. One for the 5-hour chair stream and another for the Takže vlastně byly jakoby 2 různé verze. Jedna, která má tam 5hodinový livestreamu, kdy on tak jako jde a ukáže na ty židle, a pak druhá, která byla tak kratší, kterou jsme my vlastně viděli teďka, kde se tak jenom jako podívá, usměje se a odejde. 2-minute announcement. Paul Rudd's chair is also different in both versions. And notice Paul Ruddová ta. And another for the short 2-minute announcement. Paul Rudd's chair. Paul Ruddová židlička, která je menší, protože chápete, Ant-Man je malej, tak dostal jenom malou židličku v tom myslím, že v tom delším. Is also different in both versions. And notice how they place Joseph Quinn's chair right in front of the sign that says fire perimeter keep clear.
Joseph Quinn má hrát Human Torch z Fantastické 4, takže oheň, chápete, to dává smysl. A nod to his role as Human Torch. This is probably just a safety precaution every movie set has, but they surely placed his chair here intentionally. So there's definitely some extra attention to detail even in this chair announcement. So with that out of the way, let's get into breaking down the casting. Alright, so jakože těch herců je fakt hodně, ale myslím si, že si jich ještě fakt dočkáme víc, nemyslím si, že tohle je kompletní obsazení. First off, the Asgardian brothers are back. Chris Hemsworth and Tom Hiddleston are returning as Thor and Loki in Avengers Doomsday. Kámo, doufám, hej, normálně jakože, já jsem strašně rád, že se vrací Loki, ale doufám, že to fakt bude s péčí a že to nepoškodí nějak odkaz vlastně toho seriálu, kdy to jako, ten seriál je fakt jako jedna z nejlepších věcí, co MCUčko kdykoliv udělalo, fakt ten seriál je tak strašně dobrý a doufám, že to nějak nepošlape konec toho seriálu. Klidně jakože, jak bych to já představoval, tak bych tam klidně rád fakt viděl jakoby Lokiho, který sedí na tom vlastně strom, prostě tam na tom svém trůnu, kde hlídáte multiverse a třeba se spojí s někým, jo, a doufám, že tam prostě nebude nějak, nebo jako povolá nějaký jako třeba multimesvírný Avengers nebo něco, ale že tam nebude mít nějakou roli jako vyloženě v tom, že by prostě řekl, OK, tak já jdu teďka tady bojovat, jdu za Thorem, ale že prostě fakt tam furt zůstane jenom třeba schopný kontaktovat někoho. And I couldn't be happier because it was actually the Russo brothers who decided to kill off Loki in the original timeline, which led to the alternate Loki we have now. This version of Loki is... Když si pamatuješ, když prostě zabili Lokiho a potom jsme dostali ten oznámený seriál opět. Kámo, kdo to potřebuje, prostě oni zabili Lokiho, jako já chápu, že tohle má být ten jakoby Loki z té jako alternativní časové linky, ale kámo, koho to zajímá prostě. Proč jako dělají toto, že zabijou postavu, ale pak jí dají jako vlastní seriál, byť je to jako jiná postava, kámo, a nakonec ten seriál extrémní banger, totálně skvělá věc. One of the best written characters in the MCU in my opinion. And now the Russo brothers and Stephen McFeely are gonna bring him back. I assure you, brother, the sun will shine on. Jako Stephen McFeely, tomu dávám hodně velký naděje, protože to je vlastně týpek, co psal scénář i právě k předchozím Avengers Infinity War a Endgame. Vím, že teďka se hodně hrotí situace, že Kevin Feige a ostatní jako nejsou úplně teďka nadšení z bratrů Rusovců, protože teďka dělají ten Electric State na Netflixu, předělali ještě další 2 filmy, které nebyly úplně úspěšný, na rozdíl jakoby od těch jejich marvelovských projektů, tak mají trochu teďka strach obecně jakože všichni, že jestli Rusovci jako na to mají utáhnout Avengers filmy, ale prostě mají člověka, právě toho Stevena McFeelyho, který dokáže ten scénář napsat fakt dobře a myslím si, že budou hodně kontrolovaní ze strany studia a víme, že prostě v tomhle oni dokážou parádně pracovat a to právě v tom případě právě jakoby Marvelovskýho, chápete, mají prostě 4 nejlepší MCU filmy na kontě, zrovna oni, tak si nemyslím, že by to dopadlo podobně jak třeba jako Greyman nebo teďka ten Electric State. Myslím si, že to fakt jako, že tam zase uvidíme jako bratry Rusovce v tom jejím dobrým prostředí, kterým fakt svědčí. The last time we saw him was in Loki season 2, where he was holding the multiverse together with his bare hands. He was sitting on a throne all by himself with his glorious purpose as the god of stories. If he's coming back in Doomsday, my guess is that something will go horribly wrong and he'll have to leave his throne to fix something in the multiverse. No tak to se přesně doufám, že se nestane. Fakt já doufám, že on neodejde z toho trůnu, ale že on tam bude sedět, bude to prostě pozorovat a bude třeba schopný jako kontaktovat někoho, ale že fakt jako neodejde z tama, protože to by za mě fakt jako pohřbilo celou tu message, celý to vyvrcholení toho seriálu, což mě přijde strašná škoda. Maybe Doom will destroy the temporal loom Loki created, take his throne and form Battleworld, getting his white cloak and becoming God Emperor Doom after taking Loki's power as the god of stories. OK, tak tohle by možná dávalo trochu smysl, protože vlastně z těch konceptů, co líknuli pro Avengers Doomsday, jak jsme to řešili na hlavním kanále, tak víme, že jakoby Battleworld by se měli vidět právě už v Doomsday, takže jako teoreticky tohle by možná dávalo smysl, ale i tak já fakt jako doufám, že Loki nebude muset odejít z toho. Could be like how the Russos started Infinity War by killing off Loki. So let me know your thoughts. Now as for Chris Hemsworth. Hej kámo, jestli by to se začalo, že zabijou Lokiho, kámo, tak to by mě, to bych, ne. We've last seen him in Thor Love and Thunder with the character Love, played by his real-life daughter, and Hercules was about to hunt him down at Zeus's request. Now some reports say the Thor Corps will show up in Secret Wars. In the comics, the Thor Corps is a group of Thors across Battleworld who acted as Doom's police force, and to be in the Thor Corps, you had to be worthy to wield a Mjolnir. And this Právě, že vlastně v komiksech těch Secret Wars měl právě Thor Corporation, Thor Corp, kde vlastně měl jakoby takovou policejní jednotku Thorů, kteří dohlíželi na všecko, aby fungovalo tak, jak fungovat má. Thor was led by Sheriff Strange himself. So even though Benedict Cumberbatch wasn't officially announced, you could pretty much bet he'll be in the film for sure. His literal... Jasně, přesně jo, třeba právě z Doctor Strange nebyl oznámený, ale z těch jako líknutých konceptů, který jako nemusí být úplně jako
běrná mince, nebo jak se to říká, jakože nemusí to být úplně 100%, ale furt jsou takový oficiální koncepty pro ten film, tak víme, že by tam Doctor Strange měl být a on i Doctor Strange právě v Secret Wars komiksech je dost jako důležitá postava, takže si nemyslím, že by tam třeba zrovna jako Benedict Cumberbatch jako Doctor Strange nebyl. Doctor Doom's right-hand man in Secret Wars comics. Next up, Právě. Je to pravá ruka doktora Dooma právě v těch komiksech. of course, Robert Downey Jr., but this time as Doctor Doom. We last saw Tony Stark sacrifice himself in Avengers Endgame, giving his life to save Earth 616 in the fight against Thanos. As of now, Právě teďka přemýšlím, jestli Secret Wars vyšly v češtině jako komiks. Doporučil bych vám to přečíst. Pokud umíte anglicky, tak to seženete na netu všema různýma cestama, já to čtu tam všechno oficiálně přes Marvel Unlimited, ale koukám se, jestli to, protože nevidím tady nikde krev, takže si myslím, že to asi přeložený nebude. Panini manga and, jo, takže to je německy, takže bohužel Secret Wars v češtině nemáme, ale pokud umíte anglicky, fakt vám doporučuji si to přečíst, je to skvělý komiks. we don't know exactly how RDJ will be connected to Victor Von Doom. He could be a Tony Stark variant, or maybe he was a Victor Von Doom the whole time. Hej, nemyslím si, že bychom měli variantu Tonyho Starka, který se stane Victorem Von Doomem nebo Doktorem Doomem. Myslím si, že v tomto případě to fakt bude jakoby varianta, nebo že to prostě bude jakoby Victor Von Doom jako takovej, nebude to Tony Stark, jenom prostě bude vypadat stejně. Russo brothers were asked how it would make sense that Tony Stark and Doom look the same. Anthony Russo responded by saying, "We can't explain that. It's part of the story. But there's nobody else in the world who could play this character the way he's about to. This could mean that Doctor Doom was always a part of the MCU, but on Earth 616, his variant turned out to be a good guy, aka Tony Stark. Another theory is that he who remains set Victor Von Doom on the path to becoming a hero, where he was raised by the Starks in the sacred timeline. This would set him on a OK, jakože, dobře, jakože by za to mohl ten jako Who Remains, že by právě Tonyho, nebo našeho jakoby Tonyho v hlavním MCU vesmíru jakoby nezasadil tak, aby se z něho stal hrdina a v jiném jako vesmíru, že by byl jakoby záporák. OK, jakože třeba nebudou adoptivní rodiče nebo něco, nebo já nevím, jako mi se líbí prostě varianta toho, že jenom vypadá stejně, ale je to jakoby prostě jiný člověk. Path to become Iron Man instead of Doom, which is why Kang also had to remove the Fantastic Four from the sacred timeline. Because if the Fantastic Four are there, Victor will always end up becoming Doom. This theory could explain why. OK, to dává smysl, že vlastně důvod, proč jsme neměli fantastickou čtyřku, nebo ani nemáme jakoby v našem MCU tom 616, v tom hlavním, ale bude právě ta, o který bude ten film, bude z jiného alternativního vesmíru, tak je ten důvod, že Kang, ten jakoby Who Remains z Lokiho, odstranil jakoby fantastickou čtyřku z naší země, protože v komiksu taky a i ve filmu tak vždycky bylo, že vlastně vždycky, když máte fantastickou čtyřku, vždycky budete mít Viktora Von Dooma, tak on, aby prostě, když máme tady tu posvátnou časovou linii, tak aby nevznikl Doktor Doom, tak nikdy nevznikla ani fantastická čtyřka. To, OK, dává docela dobrý smysl. Dr. Doom looks like 616 Tony Stark. Then we get one of the funniest moments of the screen where the camera pan. Já hlavně doufám, že jako Dooma z tváří už jako RDJ uvidíme ve fantastické čtyřce toto léto, jakože aspoň v nějakým menším cameo, v nějakým menším jako pomrknutí, ať prostě už je tam takový nějaký ten build-up nebo podtitulkovka, cokoliv. To the next chair and there's nothing there. But then the camera shifts down and we see a tiny little chair for Paul Rudd, aka Ant-Man. We last saw him at the end of Quantumania, wondering if Kang might still be out there. We don't know if a version of Kang will be in Avengers Doomsday, since Doctor Doom has essentially replaced him, but Jonathan Majors has said he'd love to come back, so maybe there's still a chance. Myslím si, že fakt jako od Kanga teďka dávají ruce pryč. Loki seriál vlastně to na konci uzavřel tady tuto linku celou, takže když už se teda rozhodli, že jdou od Kanga pryč, tak bych od něho fakt šel pryč a rozhodně bych se k tím asi nevracel v tento moment. So it'll be pretty controversial. Also, Ant-Man's daughter Cassie might appear as part of the Young Avengers or Champions team, which could come out as a Disney Plus show. Next, we have one of my personal favorites, Simu Liu, aka Shang-Chi. Simu Liu, kámo, Shang-Chi, dejte mi ho. We last saw him in Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings, where he was talking with Wong, Captain Marvel, and Bruce Banner about the Ten Rings emitting a beacon signal. Já hlavně nechápu, proč oni ho tak strašně jako ignorují v tom MCU od té doby, co vyšel ten jeho film, jako zrovna ne Simu Liu, Shang-Chi jako film byl jeden z těch lepších z fáze 4, jako, nebo z těch, co představovali nový hrdiny, tak byl jeden z těch fakt těch jako skvělých. Simu Liu je mega sympatiák, ten film je fakt jako dobrý a Marvel prostě dělá, že ho prostě nevidí, nechápu to. No idea where the signal leads, but it hinted at a connection to Kang, but of course it will be retconned as Doctor Doom. No jasně, v tomto případě to mělo být jako Kang, nebo to byl tak jakoby už build na Kanga, což byla jedna jako z podtitulkovek, která nějak jakoby aspoň budovala, byla nějak jakoby propojená k širšímu MCU, ale v tomto případě to vlastně bylo o ničem. Myslím si, že tady ty prsteny, které jakoby vidíme, takže jsou to vlastně ty stejné, co jsme pak viděli v Quantumanii, že tam bylo jakoby to propojení, ale toto asi fungovat nebo nějak platit nebude.
Jestli to nějak napijou na Dooma, jako nevím, možná to prostě vyignorujou tady tuhle potitulkovku a prostě se pojede dál. The rumor suggests that the 10 rings are relics from the previous multiversal war, just like Miss Marvel's bangles. But the most exciting part is that we're finally getting more Shang-Chi after his debut film way back in 2021. Now, Simu Liu told my friend Austin, who has helped me write the script for this video, that he'll be most excited to work with Hugh Jackman in the next Avengers film, so I really hope his wish comes true and we get to see Wolverine in Doomsday. Up next, Pedro Pascal, Kámo, prosím, Shang-Chiho, dejte mi Shang-Chiho. Kdo nemá rád Shang-Chiho? Reed Richards. Now, what's interesting is that Sue Storm was revealed way before him in the beginning of the announcement, but Reed is revealed at the end right next to Dr. Doom. This tells me that the order of how they revealed each cast member isn't random at all. OK, takže by jakoby postup, jakým odhalili každýho z těch herců, takže by měl nějaký smysl, že by to nebylo úplně náhodný, OK. To have a meaning. And who's Doom's biggest enemy? Reed Richards. So it makes OK, jasně, tak jakože Reed Richards, jakoby Pedro Pascal a Robert Downey Jr. jako Dr. Doom, jasně, jsou taky ti hlavní sokové, dejme tomu. perfect sense they place their seats next to each other. Now from the Fantastic Four First Steps trailer, we know Reed is researching multiversal bridges, and there are strong rumors that RDJ's Dr. Doom will appear in that film too. So jako já doufám, já fakt doufám, protože my potřebujeme nějaký ten centrální narrativ, který vlastně všechny ty filmy aspoň už od teďka bude směřovat k tým Avengers, který v podstatě vyjdou za rok už za rok, jo, takže doufám, že fakt minimálně tady v Fantastické čtyřce bude jenom potitulkovka, jenom prostě nějaký náznak, ať nám to ukážou, že hej prostě, jo, nebo jenom pohled třeba na oko, nebo jenom na masku, na cokoliv prostě, nebo aby tam klidně byl, vlastně oni už budou Fantastická čtyřka, nezískají, nebo možná nezískají schopnosti v tom filmu, tam budou nějaký jakoby asi flashback, prostě musí tam být, kámo, ať to fakt jako dává smysl. I think the relationship between Doom and Reed will be deeply personal, and this will lead to a major conflict between them in Doomsday. Therefore, their chairs are placed together. We also get the rest of the Fantastic Four cast coming back as well. Vanessa Kirby will play Sue Storm, Joseph Quinn. Jo, tak jakože překvapení, že tam jsou herci z Fantastické čtyřky asi úplně není, protože Feige několikrát zmiňoval, že Fantastická čtyřka bude jakoby ústřední tým, to vlastně nejdůležitější, co v MCU, nebo jeden z těch nejdůležitějších týmů, který v MCU jako momentálně jsou. As Johnny Storm and Evan Moss Backrack as Ban Grimm. But what's even more fantastic is that Namor is gonna be in Avengers Doomsday as well. Tak jsme i zpátky Namora, který se vlastně naposledy jsme ho viděli v Black Pantherovi, ve Wakanda Forever. Namor and Sue Storm have a romantic history, and Marvel might explore this if Doomsday memory wipes our heroes. So if Sue forgets that she was married to Reed and falls in love with Namor, that could add a lot of drama. But OK. To si úplně nemyslím, že se asi stane, možná tam bude nějaké jako povrknutí, takový jako easter egg na komiksy, ale spíš bych to viděl, jsme měli v těch konceptů, že vlastně on jakoby, že ze Sue udělá jakoby svoji manželku a právě jakoby zruší nebo jakoby vymaže jim paměť právě jakoby na Reeda. Now we can probably assume that Sue will be fighting alongside the rest of the Fantastic Four against Doom and warn the 616 Avengers about how dangerous he really is. And since Johnny Storm is confirmed, I'm really hoping they include Tom Holland's Spider-Man in the film, even though he wasn't announced. The two have great romance. Kámo, Spider-Man tam musí být, jako to reálně teďka největší postava, kterou Marvel má. Já vím, že prostě tam se Sony jako zase furt trable, ale doufám, že Spidey tam musí být, jako Spidey musí být v obou těch filmech jedna z těch ústředních postav. Už jenom to, že hlavního záporáka má hrát RDJ a chápeš prostě Tony a Peter Parker měli prostě extrémní vztah v našem MCUčku, takže prostě vidět Petera, který musí bojovat proti jakoby člověku, který vypadá jako Tony, to si nemůžou nechat snad ujít. The comics, and we'd love to see that on the big screen. Who knows, Joseph Quinn could even meet other variants of Human Torch like Chris Evans, and that would make Chris Evans' cameo even better than what he did in Deadpool and Wolverine. To by bylo epic, kdyby se ti dva potkali. Now let's move on to the X-Men cast, and surprise, surprise, Ian McKellen is reprising his role as... To je za mě asi největší překvapení, co nám teďka dali, protože ok, máme tam Patricka Stewarta jako profesora X, to už jsme v podstatě viděli v Doktorovi Strangeovi, takže to není úplně jako mega překvápko bytě, ale jako Ian McKellen zpátky jako Magneto je fakt, jako na to se strašně těším. Magneto, Patrick Stewart as Professor Xavier, Kelsey Grammer as Beast, James Marsden as Cyclops. Jo, vlastně ano, já myslím, že dostaneme Beasta toho původního, ale ano, to, nebo ne, ten jakoby toho mladšího verzi, co hraje, ještě teď se nespomínám, jak se jmenuje, bohužel, sorry, ale je to fakt hustý a tady týpek, na tohle se mega těším. Původní Cyclops. Alan Cumming as Nightcrawler and Nightcrawler, kámo, taky epický. A vlastně dostaneme tady i Rebecca Rominch, která bude hrát zpátky Mystique, tu původní. Rebecca Romaine as Mystique. Honestly, lads, I lost it when they revealed that the entire original X-Men actors are coming back. Doomsday is starting to feel more like an Avengers. Ale nemáme tam Wolverina. Ale jo, ten tam čaky bude jako Hugh Jackman, když mají původní
X-meny, tak 100% tam Hugh Jackman taky bude. Versus X-Men movie, and I'm all for it. I have a theory on how the X-Men could fit into the story, but let me go through the rest of the cast and then I'll tell you. Next, Jakože jestli fakt dostaneme Avengers versus X-Men, OK, great, jako potom zase víš co, jakože může, aby se zachránil jako původní MCUčko, tak dostane nějaká inkurze a my víme, že pokud chce zvrátit inkurzi, tak jeden z těch vesmírů musí být zničen, takže by se fakt dostali jako naše MCU 616 versus ty původní X-meni. Tím pádem bychom dostali takový jako docela epický souboj. X-meni vlastně skončili, protože víme, že dál prostě se Marvel chce jakoby soustředit na mutant ságu, takže tím pádem by tady tenhle starý vesmír byl jakoby vyřešený, až jsme dostali znova kamera a Marvel by si potom mohl dál budovat v podstatě od nuly, od začátku mutant ságu. Ale doufám, že to říkal kdysi, že si nechají Hugh Jackmana jako Wolverina a dostaneme zároveň i novýho Wolverina v hlavním MCU a prostě mohli bychom mít i v komiksech to tak bylo, že byl vlastně Old Man Logan a zároveň Wolverine jakoby klasický, jo, že bychom měli taky ty dvě varianty, to by bylo za mě jako skvělý. entire Thunderbolts team is back, except for Taskmaster. And let's be honest, no character has been deader before a movie even came out than Taskmaster. They even removed her from the recent promo, while she was... OK, takže Taskmaster a z posledního traileru udělali a vlastně nebyla oznámena, takže jestli to spoiler na to, že Taskmaster nepřežije Thunderbolts, anebo třeba prostě víš co, dávají nějaký jakoby aspoň little bit of mystery a oznámí ho potom, ale tak zase říkají, že nikdo není v bezpečí, takže já spekuloval jsem o tom, kdo jakoby zemře a pokud ta Taskmaster není oznámená a ještě takhle tady z proma odstranili, tak jako dost možný, že ona fakt to nepřežije, ale zase rád, že tam zůstane Bucky, ale Bucky taky byl oznámený, let's go. Clearly there in the trailer. We've got Sebastian Stan as Bucky Burns, Sebastian Wes Russell as Stan! US Agent, Florence Pugh as Yelena Belova, Louis Pullman as the Sentry aka The Void, David Harbour as Red Guardian, and lastly Hannah John Kamen as Ghost. But out of all of them, I'm most excited to see Sentry in Doomsday, because Sentry is not just your run-of-the-mill superhero. He boasts all the classic powers like super Kámo jako Sentry, a se fakt těším, fakt zvědavý, jak si s ním jako poradil v MCU. strength and telepathy, but he possesses something uniquely extraordinary. He once lifted the lifeless body of a celestial and carried it into space. He's stronger than Thor and Hulk combined, has torn Carnage apart with his bare hands, and even broke the axe of Galactus' Herald Terex, which can destroy entire planets. He can travel from Earth. Jako Sentry je jedna z nejsilnějších postav MCU, tak fakt jsem to zvědavý. Zároveň máme tam už i potvrzenýho, tak trochu asi z traileru nebo z těch spekulací Franklina Richardse, což je syn právě Richarda Richardse a Sue Storm. Máme i z těch jakoby líknutých konceptů asi potvrzenýho, což je znova taky jedna z nejsilnějších postav v Marvelu jakoby ever. Takže fakt na to jsem extrémně zvědavý. To another planet in seconds and survived a nuclear blast at point-blank range. But here's the twist. When Robert Reynolds was injected with the Sentry serum that gave him his powers, it also infected his brain, developing an alternate personality called the Void. And that's the shadowy figure we see in the Thunderbolts trailer. So while Sentry saves the world, the Void kills just as many. And that's why Sentry once tried to kill himself by flying into the sun to stop the Void. But even that didn't work because Sentry is arguably more powerful than a million exploding suns. He's stronger than all. Sentry je šíleně, úplně až jako směšně silná postava a fakt jsou zvědavý, jak se s tím jako poradí. A fakt se mně líbí ten jakoby kontrast toho, že máš tedy až jako božskou sílu ve filmu, kde jsou všichni jakoby super vojáci, jakoby maximálně, jo. Dobře, je tam jediná vlastně Ghost, co má nějaký schopnosti, jinak jsou to všichni super vojáci a jsou fakt zvědaví na ten jakoby rozdíl a doufám, že Thunderbolts byl tak dobrý, jak jsem začátku ten film z něho nebyl úplně moc nadšený, tak ty trailery mě tak strašně lákají a fakt to vypadá brutálně dobře. Asi za mě možná ještě očekávanější letos, než právě Fantastická 4. The Avengers rolled into one and soon to be known as Earth's mightiest hero. After hearing all of this about Sentry, tell me you're not hyped to see him face up against Dr. Doom. Sure, Doom is no match for him in raw power, but I'm sure Doom will find a way to get the better of him. That's gonna be a fight to remember. Next, we've got two more members from the Black Panther franchise returning for Doomsday. First up, Letitia Wright as Shuri, who we last saw in Black Panther. Jo, co rád, že se vrátí, jakože zase, aby ignorovali Black Panthera. Víme z těch konceptů, že dostaneme novýho Black Panthera, ale zase aby jako Shuri naši ignorovali, to mi taky přijde, jakoby, že by to bylo hloupý, takže jsou rád, že i ona se vrací. Wakanda forever. She now holds the mantle of Black Panther. But I strongly believe, based on leaked concept art, that we might see a new actor take on the role of Black Panther, aka T'Challa. Já si myslím, že už jsme zmínili v tom videu, co dělal na hlavním videu, na hlavním kanále, tohle vlastně má být T'Challa, což byl Black Panther během druhé světové války, pravděpodobně to bude jakoby varianta z jiného vesmíru a myslím si, že on se potom stane hlavním Black Pantherem v našem hlavním MCU po Secret Wars nebo po Avengers, takže si myslím, že tohle se stane.
záleží ještě, kdo bude hrát, a to jsou zvědaví. aka Azuri. In the comics, Azuri was Black Panther during World War II, and he is T'Challa's grandfather. He was much more hostile and protective of Wakanda. And then we have Winston Duke as M'Baku. I'm excited to see how he plays into the story, especially since we've seen a lot of growth within his character. Now, if you notice that the entire cast of Falcon and the Winter Ej, Praha! Dámy a pánové, to je Praha! Soldier is also back, except for Zemo. We've got Anthony Mackie as Captain America, Danny Ramirez as Falcon, Jo, klasicky navrátiští tady z posledního Kapitána Ameriky. US agent who I've already mentioned. The last time we saw Sam Wilson and Joaquin Torres was in Captain America Brave New World. And in the post-credit scene, Sam was warned by the leader that other universes exist, foreshadowing the upcoming conflicts in Doomsday and Secret Wars. Strašně divně vypadající ten záporák, jako úplně všude, že tady se v tenhle moment se vrátili, nebo Marvel vrátil prostě do nějaký doby, ty vole, fakt jako Hulka, kdy ty záporáci vypadali fakt jako divně. Sam will likely take this information and begin to assemble the new Avengers team. And this brings me to my theory on how the Avengers and the X-Men will fit into this story, and what role the Fantastic Four could play in all of this. I think Sam Wilson's Captain America will form the new Avengers team with all the heroes from Earth 616. This would include the entire Thunderbolts team, the Falcon and the Winter Soldier team, and of course the Wakandans. OK, takže Sam vytvoří vlastně Avengers team z našeho MCU, z té naší hlavní země. OK, a myslím, že potom dostaneme i další. Já jsem fakt zvědavý, jestli udělají to, že se třeba objeví jakoby původní Avengers, jako třeba z různých jako vesmírů, nebo prostě nějak alternativně, že dostane takovou tu původní šestku. Chápete, nebo kolik jich bylo? Šestka? Jo, původní Avengers prostě. Likely go up against the X-Men from Earth 10005, which is probably where the other X-Men characters will come from. Now, the reason I say this is because of the post-credit scene from the Marvels. There we saw Monica Rambeau fall through a tear in space-time, ending up in a parallel universe, possibly Earth 10005. Her arrival there could trigger an incursion. And what exactly is an incursion in the... OK, jo, to dávalo smysl, že vlastně Monica Rambeau by udělala inkurzi, protože skončila na konci Marvels v X-Men vesmíru, nebo na X-Men zemi, a aby se způsobilo to inkurzi vlastně mezi jakoby naším MCU zemí hlavní a tady tou X-menáckou. MCU, it's when two different universes start colliding with each other. And if that happens, both universes die. The only way to stop this is for one universe to be destroyed before the incursion becomes irreversible. So my theory is that yes, to už jsem říkal o té inkurzi. Earth 616, the sacred timeline, will start colliding with Earth 10005, leading to an epic Avengers vs. X-Men battle. And this is where the Fantastic Four will come in. Reed Richards. Jako bylo by to cool, kdybychom vlastně dostali jakože ne třeba úplně jako Doktora Dooma jako vloženě záporáka jako hnedka, jak by prostě Thanos došel a všichni se prostě fajtili jako se všema, ale že prvně by začali fajtit vlastně naši hrdinové mezi sebou, než by se potom následně spojili a začali by bojovat proti Doomovi. Will step forward and tell both sides that they shouldn't fight each other, but should instead focus on the real enemy, Dr. Doom. Doom is the one pulling all the strings, manipulating Earth 616 into fighting the X-Men from Earth 10005. This could lead to an incredible battle where the Avengers, X-Men and the Fantastic Four all team up against Dr. Doom. And I'm really excited to see how... Když se vezmete, tak v Avengers posledních, tak hnedka od začátku bojovali všichni proti Thanosovi. Bylo by cool tady, kdyby jsme právě viděli naše hrdiny z obou vesmírů bojovat proti sobě, než potom by se jako uvědomili a začali by bojovat právě proti Doomovi. All of these pieces come together. So I think Avengers Doomsday is going to end in a similar fashion like Infinity War, where the villain who thinks he's the hero wins. And then in Secret Wars, the actual heroes defeat him. And then we've got another big reveal, Channing Tatum is returning as Gambit. Channing Tatum jako Gambit, kámo, jako vemte si, že to měl být projekt, měl být vlastní film, který byl zrušen, vymetli si s ním totálně zadek, potom se jenom tak jako cameo objevil v Deadpoolovi a teďka se dostal kámo do Avengers, co to je jako je za vykoupení epické. Now the last time we saw him was in the post-credit scene of Deadpool and Wolverine, where one of the TVA monitors showed Gambit looking at the camera, and in the reflection of his eyes, we saw a sling ring portal. Gambit has probably taken over Cassandra's hideout and is building a new team of mutants. The fact that Gambit is in the Void suggests that the story will likely have some connection to this area. The theory of Battleworld being formed on the Void might actually be true, and Gambit could play a big role in that. Že Battleworld by mohl být vlastně na konci prázdnoty, tam, kde se odhrával právě Deadpool s Lokim třeba seriálem. Now the Hollywood Reporter has stated casting announcements are far from over, and only the main players have been revealed so far. Yes. A přesně tak, že další cast jako ještě bude odhalený, že to není prostě všechno. Many surprise characters are still yet to be announced. Hej, kámo, Spider-Man tam musí být, to mi prostě neříkej. Chris Evans by byl taky And epic. Marvel might be saving those Elizabeth Olsen, Benedict Cumberbatch jako Doctor Strange, the theater experience. For now, we have 27 names that will 100% be in Avengers Doomsday, with more to come. As I said earlier, this chair stream Marvel did drew 275 million views in just 24 hours. So there is no superhero fatigue among the fans. All we want is a compelling story. Přesně jakože
Jako 250 000 na tom streamu views je fakt jako brutální. That does justice to our favorite characters. I honestly can't imagine how I'll react when I see Ian McKellen, Patrick Stewart, James Marsden, Alan Cumming all showing up in an Avengers movie alongside my favorite actor Robert Downey Jr. Now, although they still haven't announced Spider-Man or Tom Holland, I genuinely believe he'll be in the film. The Russo Kamo, já jsem přesvědčený, já nevěřím, že oni by jako mysnuli Spider-Mana zrovna. brothers are huge fans of Tom, and I don't think Marvel would want to miss the opportunity to write a plotline where Tom Holland's Peter Parker meets RDJ's Dr. Doom. It'd be such a Já si myslím, že možná ještě nebyl oznámený z toho důvodu, že skrz třeba nějakou jako smlouvu ze Sony, že nejsou ještě jako úplně na 100% jako dohodnutí, ale myslím si, že tam 100% bude. shocking moment for Peter. For Peter, that face belongs to a hero who saved the universe. But now that same face wants to destroy everything and take control. If done right and the characters are written properly, this movie could be a cinematic masterpiece in the comic book genre. So yeah, don't lose hope. More actors will definitely be joining the film, especially Tom Holland. Let me know your thoughts on this epic announcement and drop your theories for Avengers Doomsday. Yes, přesně tak, dámy a pánové, dejte mi vědět, co vy si o tom myslíte, já jsem fakt jako extrémně nadšený, strašně se na to těším a strašně doufám, že to prostě dopadne dobře, já chci prostě, ať Marvel se vrátí do svý jakoby peak éry, víme, že do další ságy mají jakoby jeden z hlavních cílů, že takový ten centrální narrativ, že vlastně tam bude nějaká linka, která se bude protírat všemi filmy a bude to směřovat do nějakého bodu, nějakých jako Avengers, že to nebude jak teďka multiverse saga, která tak jako je rozvětvená vlastně úplně na všechny strany a nebyl tam zatím jakoby úplně takový nějaký ty jakoby body, kam to směřovalo. A víme, že tohle by se mělo vrátit zpátky a já věřím, že tohle prostě bude ten důvod, proč se Marvel dostane zpátky na koně a fakt se na to těším. A zároveň se těším na to, co předvede DCčko, protože on to taky vypadá mega slibně. Každopádně dejte mi vědět vaše názory, domněnky, hype do komentářů, já se na to mega těším, mějte se hezky a u dalšího videa, ahoj.